Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé Tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete využít váš mobil jako webkameru. Ukážeme si hned dva softwary, které to umožní. Nejprve si ukážeme program iVCam. Půjdeme tedy na stránku e2esoft.com a stáhneme si to tady pro Windows. Po stažení si otevřeme instalační soubor a provedeme tady instalaci. Tady nemusíme specificky nic nastavovat a jenom to proklikáme. Pokud vám to vyhodilo tento error, tak stačí, když do vyhledávání napíšete kamera, Otevřete si aplikaci kamera, klikneme tady na ochranu osobních údajů a máme tady povolit aplikacím přístup ke kameře a zapneme to do tohoto nastavení, se můžeme dostat ještě tímto způsobem, ale je důležité mít tady zapnuté. No a když si to poté spustíme znovu, tak už nám to půjde. Dáme tady pouze povolit přístup, poté bude zapotřebí si tuto aplikaci stáhnout do mobilu, můžete si to stáhnout jak na obchodu Play, tak na Apple Store. -u. Když se nám to stáhne, tak si to otevřeme, tady všechno povolíme, poté by se nám tady už měla načíst webkamera, nemusíte si to už dál na ale pokud byste si chtěli něco přenastavit, tak tady dole kliknete na nastavení a tady si můžeme nastavit různé filtry, takže pokud bude například svítit slunko, tak si můžeme díky tomuto stmavit obraz a hned bude webkamera vypadat lépe. Když tady najdete na ikonu tří čárek a dáte tady settings, tak se vám tady otevře nastavení, ve kterém si třeba můžete dát i 60 fps nebo si nastavit video kvalitu. Tu doporučuji si dát na tu nejvyšší, tady nemusíte nic dál nastavovat a můžete to normálně používat. Pokud budete chtít kameru přepnout na přední fotoaparát, tak stačí, když kliknete na tuto ikonu a přepne se vám to na přední fotoaparát. Tato ikona běžce vám zapne světlo u mobilu. Tato aplikace ještě dovoluje používat pro propojení mobilu a počítače kabel, to znamená, že to nebude přes Wi-Fi, ale přes kabel. Takže pokud by se vám sekala možnost přes Wi-Fi, tak můžete zvážit připojení přes kabel. Normálně ho zapojíte do mobilu a do počítače, následně půjdete do nastavení, dáte tady o telefonu, máte tady číslo sestavy, párkrát na to kliknete a napíše vám to nyní jste vývojář. Následně půjdeme do systém a aktualizace, dáme tady možnosti pro vývojáře, sedeme tady níže, mám tady ladění USB, zapneme si to, tady klikneme na OK, tady zaškrtneme vždy povolit z tohoto počítače, dáme OK. No a poté to budeme moci používat i přes kabel. Nicméně zkoušel jsem to normálně přes Wi-Fi a funguje to velice dobře. Druhý program, který si ukážeme, je DroidCam. Toto má výhodu, že u webkamery nemáte ten vodeznak. Jdeme tedy na tuto stránku a tady si stáhneme Windows klienta. Po stažení si to otevřeme a provedeme instalaci programu. Následně si tuto aplikaci také najdeme v obchodu Play a stáhneme si. Klikneme tady na možnost Wi-Fi a na mobilu se nám zobrazí Wi-Fi IP a zadáme ho do device IP na počítači. Poté tady budeme mít port, ten také opíšeme a poté máme video a audio. Pokud máte normálně mikrofon k počítači, tak si zaškrtnete pouze video a vlastně bude vám to přinášet pouze video. Když to budeme mít obsáno, klikneme na start. No a poté můžeme používat mobil jako webkameru. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak tu dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál rychlé tutoriály, tak určitě bude, když tak učiníte. Míte se a nashledanou.